A mračku. Amorečku, na? Amorečku, slyšíš? Mane nám zaskočilo, veď. Vědě ukázány. Američku, Američku. Ty, pojď sem, Ami. Kam jste letíš? Pojď sem. Kde jsi to nechal? Pojď sem, pojď za tičko. A Marečku. Pojďte, pojď za mnou, pojď. No, pojď mi ukázat, kdo je malý pejsek. Kdo je malý pejsek? Zuknul jsem malý Amoreček. Amorečku, Amorečku. Ty mě koudy, ty je lumpa, ty je lumpa, ty je lumpa, malej.
Lumpiku, lumpiku. Ty mi bereš to. To ne, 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 nech mi to, pust to. Pust to, pust to. Pust mi to. Amorečku, pojď. Tam máš kostičku, víš si pro ní. Ten se...